Na Dvořákově gymnáziu a střední odborné škole ekonomické v Kralupech nad Vltavou proběhl den otevřených dveří. Příjemným překvapením pro většinu návštěvníků byla skutečnost, že hned u vchodu se jich ujali studenti, kteří je osobně provázeli po celé budově školy. Dobrý den, já jsem Martina z Dvořákova gymnázia a provedu vás po téhle škole. Tak můžeme jít za mnou. Dvořákovo gymnázium je 4letá a 8letá všeobecně vzdělávací škola. Ty nejdůležitější informace pochopitelně podával rodičům a budoucím studentům ředitel školy dr. Andrej Plecháček. Uvedl, že po studentech školy je požadován především aktivní, samostatný a zodpovědný přístup ke studiu i k životu. Také díky tomu jsou zdejší studenti dobře připraveni na další studium. Na vysoké školy bývá přijato pravidelně 95% absolventů Kralupského gymnázia. Takže nyní se ocitáme v prostorách fyzické laboratoře, ta je nová a tady žáci našeho gymnázia vám ukáží některé pokusy. No, takže tady je pingpongový míček o pokreslení tuhou, protože tuha je vodič. A když začnu točit tady páčkou, tak ten pingpongový míček vlastně se začne pohybovat, protože jedna deska se nabije kladně a druhá záporně. A když ten pingpongový míček se k té jedné desce přiblíží, tak získá vlastně jiný náboj a když bude mít teda ten stejný náboj, tak se bude odpuzovat zase k té druhé desce. A když získá jiný náboj, tak se zase bude odpuzovat zpátky tam. Tak hoši nám tady okomentují svůj pokus. No, tak vlastně tady to je zmenšení na horkovzdušního balónu. A funguje to na stejném principu jako velký balón, že vlastně ten horký vzduch má menší hustotu než studený, než ten okolní tedy, a vlastně když se takhle nafoukne tím fénem, tak ten teplý vzduch takhle nadnáší celý ten balón. Zaměření gymnázia není předem dáno. Vyučování přírodovědných i humanitních předmětů a jazyků je vyvážené. Starší studenti si vybírají z velkého množství volitelných předmětů. V minulém roce jich bylo více než 20. Chloubou zdejšího gymnázia jsou mimo jiné tři dobře vybavené učebny výpočetní techniky s 50 počítači a studentskou kopírkou. Samozřejmostí je volné využívání internetu nejenom na všech stanicích v síti, ale zásluhou nově zbudované bezdrátové sítě Wi-Fi ve všech prostorách budovy. O zcela jiné než duševní potřeby studentů se starají zdejší kuchařky. V moderní kuchyni připravují velmi dobrá jídla, jak nám potvrdili studenti. A protože obědy bývají nejen dobré, ale i kalorické, je užitečné odčerpat nadbytečnou energii v posilovně. 9 stojanů, lavice, činky a stacionární kola umožňují procvičení všech svalových skupin. Po vyučování studenti nespěchají domů jako na jiných školách, protože zde mají svá oblíbená místa. Teď se ocitáme v klubovně, je nově zrekonstruovaná, minulý rok byla nově otevřená. Je zde přístup na internet, můžete zde být ve volném čase, může tady kroužek čaje tady probíhat, můžete tady prostě relaxovat a trávit svůj volný čas. Děkuji, že jste se s námi podívali do Dvořákova gymnázia a obchodní akademie a těším se s vašimi dětmi v příštím školním roce. Na viděnou.